To by mělo Accor Hotel docela ostudu. Když jsem zaplatil parkování, zaparkoval jsem na parkovišti a otáhnul mě. Hele, na to bych se docela těšil. Já se omlouvám, ale tohle jako... Jo, hele, pojďme do toho a já se na to dotěším, že tam to auto zítra nebude, protože tohle by Accor Hotel měl takovou ostudu, že to bych jako fakt jako... Čau, tady Pan Plešatý. Dneska vás zdravím z Bavorska. Já jsem dneska na místě, který mám rád, kde je mi dobře, kde se cítím prostě příjemně. Takže to dneska zkusíme bez různých narážek, hejtů a prostě podobných věcí, bez urážek. Prostě si společně uděláme takový pěkný video, jsem chtěl říct. Jak se sem dostala tahleta věc do prdele? Hnus. No nic, jdeme dál. My jsme právě teď v Garmisch-Partenkirchenu. Jestli to vyslovuju dobře. Pro mě je tohleto taková brána do Alp. My s rodinou, když se nám nechce jet přes Innsbruck, tak jezdíme tudy a já vždycky říkám, tady se musím někdy zastavit, tady musíme přespat a podívat se po okolí. No, tak dnes tady přespíme a podíváme se po okolí. Právě teď jsme pod horským masivem Wetterstein. No a čeká nás klasický video, samozřejmě hotel, snídaně a všechno, co k tomu patří, ale taky tohleto dvojměstí a okolní hory. Přátelé, pokud vás moje videa baví a ještě jste nedali odběr, budu za něj moc rád, těším se na vaše komentáře a i lajky. Tak, like, odběr, všechno hotovo, pokračujeme, OK. Přátelé, vy víte, že když přijedu do nějakého města, tak ze všeho nejvíc mě láká centrum. A já si myslím, že tady v Garmisch-Partenkirchenu jsem si prostě vybral dobře, protože Garmisch-Partenkirchen má centra dvě, protože roku 1935 došlo ke spojení Garmische a Partenkirchenu, takže je to takový jakoby dvojměstí a jsou tu dvě centra. Ale já si myslím, že do centra chodit odpoledne, no nevím, no. Já si prostě myslím, že centrum je nejlepší prozkoumávat večer, když už člověk má hlad a začne to trošku žít, ale koukám, že Němci jsou možná trošku jiný, že tady to žije i teď, odpoledne. Každopádně do centra se vrátíme a podíváme se pořádně, jak to tady vypadá, až s rodinou půjdeme na večeři. Pokud byste se chtěli vydat na Zugspitze, nejvyšší vrchol Německa, tak Garmisch je vstupní branou právě nahoru na Zugspitze. No a dostanete se tam za nějakých 60 až 70 euro za dospělou osobu. Vlastně odtud pojedete vlakem z Garmische a kousíček dál potom máte na výběr. Buď to budete pokračovat dál zubačkou, a nebo budete pokračovat moderní lanovkou. Ta lanovka má několik nej. Například převýšení je skoro 2000 metrů a nejvyšší nocník má skoro 130 metrů. A pak lano mezi dvěma těmi nosníky, jestli to říkám dobře, tak se prověšuje na délku 3000 metrů nebo ještě víc. Jo? Takže tohle je fakt jako rekordní lanovka. My dneska bohužel strašný tyhle zvuky. Nepojedeme nahoru na Zugspitze, hlášení jako v koplonu, jdeme pryč. Protože poslední vlak odtud odjíždí kolem 5. hodiny. Odpolední už je malinko víc a cesta tam trvá přes hodinu, zpátky přes hodinu. Nahoře v horách bejt večer člověk nechce, ale já slibuju, že si sem ještě jednou zajedu a na Zugspitze si vyjedu. Když už jsme u Zugspitze, Zugspitze původně měla 3 vrcholy, přičemž jeden musel ustoupit právě stanici lanovky, jeden nechal vyhodit do povětří Hitler, protože tam chtěl nějakou základnu, no a zůstal vlastně jenom jižní vrchol, který má 2962 metrů a někde jsem dohledal, a teď to nemůžu najít, že Hitler z toho měl jako strašný mendrák, jo? Že to prostě není 3000, že prostě chtěl, aby Německo mělo 3000, no a ono prd. Co je pro mě hodně zajímavý, že prvovýstup na Zugspitze se uskutečnil roku 1820, což je něco málo přes 200 let, a zároveň třeba zubačka pod vrchol jezdí skoro 100 let. Jo? Když by ten člověk, který tam prostě před 200 lety udělal prvovýstup a byl prostě kvůli tomu slavný, říkali, hej, ty jsi frajer, ty jsi první, kdo se dostal na tu horu, a teď by se prostě tam dostal a zjistil by, že existují ne dva, ne jeden, ale tři způsoby, jak se nahoru dostat, protože ještě z tyrolské strany z Rakouska vede vlastně taky tuším, že zubačka. To znamená, vy se nahoru můžete dostat buď zubačkou, lanovkou z německé strany, anebo zubačkou z tyrolské, z rakouské strany. Mně to přijde neuvěřitelný, že prostě někdo se tam jako škrábal a teď, hele, tohle je takový jako německý ekvivalent jedničkové oktávky. Sakra, jsem říkal dneska bez hejtu, ale nemusel jsem, to je strašný, ten tady jezdí furt. Jestli mě nešálí Wikipedie, tak Německo má dohromady 4 ledovce a z toho 2 najdete právě na Zugspitze. A co je ještě zajímavé, že jeden z těch vrcholů, a byl to tuším západní vrchol, tak byl o 2 metry vyšší než ten aktuálně nejvyšší. Takže tak, jdeme pro auto. Je potěšující, jak se nám aperolek rozšířil plně všude. Na Garmiši se mi líbí, že ačkoliv je to malé město, tak jsem tady narazil minimálně na jednoho mekáče. Už jsem viděl druhý Burger King a dokonce je tu i Pizza Hut, což na 27 000 městečko vůbec není špatný. Jinak musím říct, že na to, že je teprve 7, tak už to tady docela i žije. No a abych vás nemystifikoval tím, že jsme vlastně v dvouměstí, tak tahle ta část je Garmisch. No a my máme hotel v Partenkirchenu. Takže my si teď procházíme Garmisch, ale večer se půjdeme podívat a najíme se právě v té druhé části. Teď doufám, že vím, kde jsem zaparkoval. Já vás chci vzít ještě na jedno pěkné místo a potom, jo, hele, dobře, tady jsem zaparkoval, super. A potom už nás čeká hotel, inspekce pokoje, podíváme se na cenu a já vám řeknu, proč jsem vybral drahý hotel se špatným hodnocením, jo? A teď budeme platit jako mourovatí, že jo? Tak co, kolik si vezmu? Celý euro, jo? Tyjo, jsem čekal tak 5, to je dobrý. Mně se líbí, že je tady skoro všude v centru pěší zóna, ale, a to je důležitý zdůraznit, všude kolem té pěší zóny jsou parkovací domy, podzemní garáže a parkoviště. U nás v Česku, zvláště v Praze, se furt říká, uzavřeme centrum, zavřeme tam tu ulici, uděláme pěší zónu. OK, udělejte to. Já budu strašně rád, když ty děcka budu moct vypustit prostě v centru. Ale doprčit, kolem těch pěších zón musí mít řidiči kde zaparkovat. Stejně, jako je tomu prostě všude na západě, včetně tady Bavorska. Mluvám si za to špinavý okno, ale víte, co je hustý? To bylo prostě na mý dobrý vůli, jestli zaplatím nebo ne. Žádná závora nic. Tyjo, zase musím říct, že v Česku by tohle asi, nechci se nikoho dotknout, ale nefungovalo. Ale mají to tu pěkný. To je prostě výhoda malých měst, že máte centrum, kde je tak nějak skoro všechno. A pak si vyjedete a máte tady tohle. V roce 1936 se ještě zimní a letní olympijské hry konaly ve stejný rok. Takže zatímco letní se konaly v Berlíně, tak ty zimní se konaly tady, v Garmisch-Partenkirchenu. Což vlastně bylo jenom rok potom, co se tahle dvě města spojila. No a tenhle ten areál, kde právě teď stojím, je úplně volně přístupný. Samozřejmě, přátelé, je tam parkoviště. Jo, tohle je podle mě jeden ze zásadních rozdílů mezi východní a západní Evropou, že když na západě kamkoliv přijedete, máte skoro vždycky kde zaparkovat. Jo, mám Česko rád. Mnohem radši než Německo, ale tohle musím uznat. Tady v Garmiši tehdy soutěžilo nebo se předvedlo 55 českých sportovců, asi bych měl říct, že nás reprezentovalo. A v té době československých ještě asi možná, že jo, to bylo před Mnichovem, československých. Tak. Přátelé, chtěl jsem vám tvrdit, že tohle je historická bobová dráha, která se dochovala právě z olympijských her tady v Garmiši z roku 1936. Ale není. Tohle je normální turistická bobová dráha, na které se můžete za 2,5 eura svíst. A ta dráha, ta historická, je hodinu cesty. Odtud je to kousíček, ale po silnici je to daleko. Podle mě už se stejně jako já se těším na jídlo, tak vy se těšíte na měření matrací, UVčko a podobné věci, tak jdem na hotel. No a pak samozřejmě to jídlo, protože začíná mít fakt děsný hlad. Takže výborně, jsme u hotelu a přestože jsem zaplatil parkovný, nemám kde zaparkovat. Začíná to dobře. To, že nemám kde zaparkovat, mi trošičku narušilo můj scénář, protože já jsem je chtěl právě jako vychválit skrz parkování. No, dobrý, tak jo, tak já to jdu vymyslet nějak jinak. Jsme ubytování tady v Partenkirchenu. A tohle je hotel Mercure, čtyřhvězdičkový hotel, který spadá do sítě Accor Hotels. Není vůbec levný a má docela špatné hodnocení, takže jsme jeli sem. Proč? Já bych Accor hotely přirovnal k mekáči, i když mekáč je levný, ale tohle pojďme pominout. Když jdete do mekáče, tak víte, že se prostě jako nenajíte labušnicky, že to prostě nebude taková ta jako perla na jazyku, že to nebude něco, co vás ohromí do konce života. Ale zároveň víte, že to nebude úplně největší kejda a že se potom nepotop. Jo? Tak takhle já beru všechny hotely od Accoru a vím, že když prostě jdu do čtyřhvězdičky od Accoru, tak vím zhruba, jaká bude matrace, že se tam docela příjemně vyspíme, že recepce bude 24 hodin denně. No a chtěl jsem taky zmínit, že se mi ještě nestalo, že bych v Accor Hotels, ať už to byl Mercure, Novotel, Ibis Styles nebo klasický Ibis v minulosti, když jsem na tom byl hůř, tak Ibis Budget, že bych nezaparkoval až do dneška tady v Bavorsku. No, to je pěkný. Takže z těchto důvodů jsme vybrali tady tenhle ten Mercure. My jsme s Mercurem byli poměrně dost spokojení třeba na Sicílii, v Palermu. Byl tam jeden jediný háček, kdy nám řekli, OK, máte auto v podzemkách, teď tam mají pauzu a příští 2 hodiny si ho nemůžete vyzvednout, ale to bylo jediný, no. A teď tady řeším, jako kde zaparkovat. Pěkný. Aby nebyla rodina bezprizorní, tak už samozřejmě jsem si prošel check-inem, už jsme se ubytovali, je tady moc příjemný pán recepční a já jsem už video, kde proběhla inspekce pokoje, UVčko, měření matrace a vůbec všechny tyhle ty věci už jsem natočil, když jsme přijeli, takže na to se podívejte právě teď. Jo, tohle je moje inspekce pokoje těsně po příjezdu. Tak jdeme na to. Jo, takhle. 312 říkali. No, super. Voní to tu dřevem. Takže takhle vypadá náš pokojíček pro celou naši rodinu. Mně se to líbí. Jo, mně se to líbí. A líbí se mi to proto, že přesně takové jsem to čekal, i když možná malinko větší. Úplně ze všeho nejdřív dáme Energy Saver, ať nám fungují světla. Výborně, paráda. To je prostě klasický Accor, jo. Tady je jedno dvoulůžko, samozřejmě francouzský řetězec, takže takhle 2 rozdělené matrace. No a pokud se chce vyspat i tatínek, tak dostane vždycky rozkládací pohovku. Ale stejně jako třeba v Novotelu, tak i tady je to většinou hodně pohodlný spaní. Není to rozkladací pohovka složená z několika různých dílů, je to prostě plnohodnotná matrace a já už vím, že se tady velice příjemně vyspím. Ono totiž najít hotely, kde by měli 3 lůžkové pokoje, není jenom tak. Jo, prostě když zadáte, že chcete 3 lůžkáč, vypadne vám minimálně půlka hotelu. Takže to je taky jeden z důvodů, proč jsme zase vybrali Mercure Hotel, nebo že jsme prostě zase vybírali Accor. Německo, na rozdíl třeba od Chorvatska nebo Slovenska, je členem Hotel Stars Union, takže tady máme takhle zásuvky u postele, jedna, druhá, ale obávám se, že já to mám bez zásuvky. Tak co, nabiju si tu v noci telefon? Bohužel, bohužel, takže fotřík má smůlu, no, nevá. Je tu poměrně velká televize, je tady samozřejmě trezor, možná tohle kdysi býval minibar, tak. A teď je to jenom lednička, ale i to je dobrý, protože my když cestujeme s dětskama, tak si kolikrát potřebujeme dát něco do ledničky, samozřejmě po cestě auto je klimatizovaný, manželka používá různý chladící boxy, takže lednička na pokoji je fajn, minibar, kdyby tam bylo aspoň něco, protože jako jasně, člověk si může zajít dolů a dát si něco v tom baru. Ale taková ta bezprostřednost, že už jako jdete spát, už se vám nikam nechce, řeknete dám si pivečko a budu koukat tady nahoře. Podívejte se na výhled. Takže tohle je náš výhled tady z tohohle hotelu. To je fajn. Ještě balkonek by možná byl dobrý. My jsme obklopeni horami, tamhle parkujeme, nemají tady nabíječku na elektromobily, za noc stání tady na tom parkovišti platíme 8 euro. Tak. A teď zpátky na pokoji. Líbí se mi, jak mají vyřešené osvětlení. Nebliká nám to, tady on iPhone vždycky odhalí, když má něco jako odpornou frekvenci, která jako fakt asi vašim očím nedělá dobře. Je to nepřímé osvětlení, to mám rád. Pokud by někdo vyžadoval klasický lustr, i ten tady je, takže dobrý. No a na rozdíl od zbytku rodiny já tady nemám ani lampičky u postele. Co mi chybí a co Hotel Stars Union přímo nařizuje, je pracovní plocha. Jo, ono teoreticky tohle se dá označit za pracovní plochu, OK, tady se dá sednout, ale já tyhle ty stoly prostě nepovažuji za plnohodnotný prostě pracovní stoly, jako prostě kulatý stůl. Standardně má být plocha toho pracovního místa 0,4 metru čtverečního. Psali, že je tady něco na přípravu kávy, tady konvice a koukněte, není tam vodní kámen, jo, to oceňuju. Prosím ne, já už to nechci komentovat, prosím ne, prosím ne, prosím ne, jsou tu čaje, jo, tohle to tady nebylo, tohle to tu není a budeme se tvářit, že tak, jsou tu čaje, jsou tady mlíčka, je tady, co to je, umělý sladidlo, Tafelzüße, ano, umělý sladidlo, hele, už se to sype, ten hnusnej, umělej bordel, fuj. Tak, pojďme se podívat na toaletu a na sprchu. Takže já vám zvětším obraz, udělám širšího ten obraz. Tohle mám rád, někteří z vás to rádi nemají, protože říkáte, že tam může někdo něco natropit. Já doufám, že hosté jsou normální. Pojďme se podívat na sprchu, ale v zásadě čistá, i když mohlo by to být malinko lepší. Protože jsme ještě v germánsky mluvících zemích a ne třeba v Itálii, není tu bidet, je tady poměrně málo místa. Já doufám, že tu je odvětrání, protože to je fakt jako malinký. Je to třílůžkový pokoj, takže tady máme 3 sady ručníků a osušek, ne, 4, tak to je příjemný, to je dobrý, je tu fén, který by tu být měl. Je tady zrcátko, když se chcete na sebe podívat zblízka, jak moc vám to sluší, tak si ho takhle otočíte, jo? To je paráda. Jak už jsem říkal, nejsme ještě v Itálii, nejsme ještě na jihu, takže to sebou nese absenci bidetu, ale přináší to jednu nespornou výhodu a to jsou pravý peřiny. Jaký máme třeba my, Rakušáci. A pozor, byl jsem upozorněn, že mám zmínit i Slováky, takže i Slováci mají tenhle ten typ peřin středoevropský. No, takže to je příjemný, protože ty italský deky, člověk si na to zvykne, ale není to ono. 4 hvězdička musí mít aspoň nějaký zatemnění v tomhletom. Hele, tady je výhoda, koukněte, už tady vidím jednu parádní věc. Jedna koleníčka pro jednu a druhá. Znamená, že tady nevznikne takovýto hluchý místo, který nám většinou dělá paseku. Pojďme zhasnout. Můj oblíbený způsob zhasínání je takovej. Hele, ale někdy nám... Jo, hele, tamhle ta malá škvírka, no. Jak jsem zadělával malou škvírku, tak jsem to zase rozhasil tady, ale každopádně ten závěs je spíš nepropustnej na 4 hvězdičku víc než nad standardní zatemnění. Což je super, takže si budeme moct zítra ráno trochu pospat. A to taky proto, že odhlásit se můžeme až do 12. Nedostal jsem welcome drink. Já vždycky nevím, jestli se o něj hlásit. Jo? Já jsem se díval na podmínky té jejich silver card nebo silver membership, nevím, jak tomu říkají. Prostě já jsem nějaký jejich stříbrný člen, měl bych dostat pozdější checkout na vyžádání, dřívější check-in na vyžádání, prioritní check-in. To znamená, že když tam přijdu, tak bych měl rozrazit ty dveře a říct: já mám stříbrnou kartu, vypadněte teď, se budu přihlašovat já. Nedělám to. A taky welcome drink. Nikdo mi ho nenabídl a mě byl by říct: prosím vás, já jsem jako stříbrnej, dáte mi ten welcome drink? To je jako divný. Když jsme u toho check-inu, tak byl strašně zdlouhavý. A víte proč? Protože recepční byl Čech, hrozně příjemný pán a já jsem se ho pořád na něco ptal, takže ta zdlouhavost byla způsobená mnou. Bylo mi neskutečně líto toho pána, toho Aziata, který čekal, až se bude moc přihlásit, ale mě prostě zajímalo, jak fungují ty lanovky a zubačky nahoru na Zugspitze, kde co je. Neskutečně ochotný pán recepční, všechno mi vysvětlil, ukázal, dostal jsem plán města, jsem nadšenej. Já teď budu mluvit slušně, já tady doufám, že mluvím celé video slušně, ale máme jednoho mladého diváka, kterého zdravím, ahoj, a který se vždy nejvíc těší na breberky, tak pojďme dneska pořád, ale jako, já nevím, jako myslíte, že tohle by ve 4hvězdičkovém hotelu mělo být pod postelí nebo pod gaučem? To je humus, co? Hele, tady je co? Tady je nějaká Co to je? To je nějaká kniha nebo to je nějaký karton? Ne, to je knížka nebo nějaký deník? Tady evidentně to nikdo, jak je rok dlouhej prostě, co to je? Proč? Hele, jako takhle, abychom odpověděli, já doufám, že jsem neřekl žádný z prostých slovo, když tak poprosím kolegu, aby to vypípal, že se na nás dívají i mladší diváci. Tak, hele, breberky tu pravděpodobně nejsou. Ale to, co jsem viděl teďka pod tím gaučem, je, jako mohl bych to přejít na druhou stranu, já to budu dýchat. Co mám teď udělat? Vy mi vždycky říkáte, konfrontujte recepčního. Já tam mám vběhnout za tím příjemným pánem a bejt sprostej, protože já tyhle věci neumím řešit. Což neumím říct, prosím vás pěkně, jo, to udělejte s tím něco, já tohle neumím, jo, to mi není blízký. Já když jsem naštvaný, tak prostě si neumím přetvařovat. Takže co udělám? No nic. Protože co by on? Jako on říkal, hele, tady už nikdo není, je 5 hodin. Jo, pravděpodobně, nevím, možná by jsem někoho poslal. Nebudu to řešit, nebudu se rozčilovat, vy to víte, já jsem to viděl, já to asi uklidím sám a jdeme od toho, jo? Zkontrolujeme ještě breberky. Tady, hele, tady je takhle, já teď se nespomenu na jméno, ale to je tady z té paměťové pěny ta podložka, na tom, pod tím je samozřejmě ještě klasická matrace. Takže tady nic nevidíme a tady taky se nic nehejbe, což je moc fajn. Vy byste teď určitě rádi UV lampu a měření matrací. No a jenomže už mám strašně dlouho rodinu v autě, oni tam čekají, až se tady vyblbnu. Tak já jdu pro ně a vezmu sebou i metro a UVčko, tak jdeme pro ně, pojďte. No, nemáme toho málo, co? Už tu máme věci a s věcma jsem si přinesl i UV lampu, takže koukám, že to je jasně, oni většinou se tam nedostávají, protože to neví, že tam ten prach je, tak většinou to vysávají takhle. Nicméně, nic závadného tady neschledávám. Co mě ale zajímá mnohem víc, je tohle, protože tady budu spát a tak mě zajímá, jak to tady vypadá. Hele, vypadá to dobře, vypadá to čistě, to se mi líbí, pojďme ještě zkontrolovat třeba tady. Hele, trošičku zaprášený, ale jako čistý, jo, jakože fakt tady není žádné jako vyloženě něco, čeho bych se štítil, což je super. Přátelé, tady je něco, čeho se vždycky trošku bojím, dekorativní polštářek. Hele, ale tenhle není ani zaprášený, takže se nedá vyloučit, že je čerstvě vypranej, jo, to je jako pozitivní, to je dobrý, to je super. Tak, pojďme sem zase pustit trošku sluníčka, alpského vzduchu a alpské atmosféry. Tentokrát nebudeme blbnout s žádnou pomůckou, ale použijeme klasický metr, takže když to spočítám i s tou podložkou z paměťové pěny, tak jsme na nějakých 24-25 cm. Když vezmu čistě tu matraci, tak jsme na nějakých 20, to je dobrý. Stejně jako u nás certifikovaný hotely podle Hotel Stars Union v Německu musí mít, pokud mají alespoň 3 hvězdičky, tuším 3, 4 a 5 hvězdiček, tak alespoň 18 cm, 2 hvězdičky 13 cm, tady to splňuje s přehledem, ale co moje přistýlka? Tady se obávám, že se nedostaneme ani na těch 13. Hele, ne, je to dobrý, je to 137 cm, jo, má tady tato matrace. Chuj, trošku jsem se zapotil při tom měření, ale 137 cm na takovou tloušťku matrace, již jsme se nedostali ani v Grand Hotelu Pup, takže chválím. Nevidím tu žádnou klimatizaci, ale naštěstí, a to už jsme si zkusili před chvilkou dootevírat okna, takže otevřeme do kořán a pustíme ten vzdoušek sem. Takže to byla inspekce pokoje a my jdeme dál. Takže to byla inspekce pokoje. Já jsem zatím zaparkoval tady na privát parkplac. Mně se líbí, jak oni spojují ty slova do jednoho. Jdu se zeptat teďka na recepci, co mám jako dělat. A k těm cenám. 225 € platíme my jakožto členové, máme nějakou stříbrnou kartu, sbíráme na to body samozřejmě a standardní cena je asi 250 € za noc, za to 3 lůžko, no, nebo je to vlastně pro 4 lidi, ale my jsme samozřejmě, nám stačí 3 lůžka, takže takhle. A parkování za 8 €, no, takže parkování jsem zaplatil, parkování nemám, jdem to řešit. Dobrý večer, chci se zeptat, nemůžu zaparkovat, je tam jenom to privát park plác, volný. Co s tím? To je čí, to je privát park plác, to je tady někoho, jako komu? No, ty hotel je jenom v prvních 3 patrech, ten zbytek jsou fair and one minute, to říká, to jsou prostě privátní osoby, které tady mají jako byty. Jo, chápu. No, to je zlý. s tím vydal ještě z... A tady někde? Ale to jako nahoře, když se vyjede z toho našeho pozemku, tak po levé straně třeba... Já vím, ale když člověk zaplatí za parkování, tak... Ne, tak já to zase můžu z toho... Já vím, ale dát, jako jasně, a tak jsme vybrali, že jo, Accor Hotels, protože vždycky víme, že prostě parkování je jako v pohodě. A tak hledat parkování se mi úplně jako nechce, no. To je... Dobře, co mi hrozí, když to nechám na tom privát parkplac? Já jsem zaplatil parkování, jsem hotelový host a tak mě odtáhnou, budou mě žalovat? Pokud přijede ten, komu to patří, to místo a naštve se, tak může se stát, že nám to nechal odtáhnout. Super, tak jo, to by bylo super. To by mělo Accor Hotel docela ostudu. Když jsem zaplatil parkování, zaparkoval jsem na parkovišti a odtáhnou mě. Hele, na to bych se docela těšil, já se omlouvám, ale tohle jako... Jo, hele, pojďme do toho a já se na to dotěším, že tam to auto zítra nebude, protože tohle by Accor Hotel měl takovou ostudu, že to bych jako fakt jako... To bych si vychutnal. To by mě bavilo, jako, to by mě fakt bavilo. Nevím, jako, co mám teďka dělat, já to tam nechám, jako já... Zaplatil jsem parkování, nemám parkování, jako, to je jak přijít na večeři, zaplatit dopředu a pak byste mi donesli jídlo, úplně stejný. Tak, pan recepční jako za to absolutně nemůže a jako bylo mu to líto. Na druhou stranu, co mám dělat, já jsem prostě zaplatil za to parkování, jel jsem do hotelu, kde je parkování a vyjel jsem si tady jenom, chtěl jsem vám ukázat, tady Garmisch. Vrátím se, není parkovací místo, tak jako co? Ale tady jsou nějaký garáže, jako, já nevím, já si nemyslím, že teďka někdo odjede, že jo? Prostě lidi přijedou, přespí, odjíždí díry ráno, dopoledne, v poledne, ne teď. Přátelé, ještě než vás poprosím o odběr, tak mi řekněte, jak byste tohle řešili vy. Zaplatili jste parkování, přijeli jste, vyložili jste si věci, pak jste se jeli projet, vrátili jste se na svoje zaplacené místo, parkoviště plný, jediný volný tady privát parkplac. Jo, co byste dělali? Jo, jako sklopili byste, bo co řekli byste, OK, tak já si tady budu hledat místo. Nehledám místo. Platím 250 € za hotel nebo 233 € za hotel. Ve Varech si platím garáž. Když jsem měl kancelář v Praze, platil jsem si tam taky parkovací místo, abych nikdy v životě nemusel už hledat parkovací místo. Už jsem si toho užil, když jsem byl chudej. Teď jsem normální člověk, který prostě je zvyklý na určitý standard. Co s tím? Já prostě potřebuji poradit. Napište mi to prosím do komentářů. Řešení parkování mě vyčerpalo, opravdu mě zajímá, co byste udělali vy. My už jsme teďka v té části, která se jmenuje Partenkirchen a zatímco odpoledne jsem vám ukazoval spíš Garmisch, teď míříme sem. Pan recepční mi vysvětloval, že zatímco Garmisch je spíš město, tak tahle část Partenkirchen má spíš takovou vesnickou atmosféru a pokud chceme nakupovat, tak máme zajít do Garmische a pokud chceme jíst, tak je prý úplně jedno, kam půjdeme. A na to... Cyklisti všude. Hele, to je hrozný, tady nesmí auta, ale prostě cyklista ne, on nehledí. Danielo, pozor na ně, to jsou blázni. Cyklistní blázniví, ty jsi mi chtěla něco ukázat. Jo, viděl jsem výhled tady. Ne. Wow, jo, moc pěkný, je to tu pěkný. Až na ty cyklisty. My máme v Karlových Varech pěší zónu. Nejezdí tam auta, občas tam přijedou takhle měšťáci. Občas i opravdová policie samozřejmě. Ráno tam smí zásobování, všichni jezdí nějak pijánko pomalu. No jo, ale co cyklisti, bum, 40 z toho kopce. To jo. Prostě žádný respekt, hele, lidi, děcka, důchodci. Prostě jim to jedno, oni pokrokličkou a když někoho si volí, jsem cyklista, nemám SPZ-ku, takže vlastně já můžu ujet. Já nemám žádný pojištění, takže bych asi měl odjet, protože jinak se nedoplatím. Ne, jako fakt ne. Já si jdu koupit pralinky, ještě před jídlem si dám něco dobrýho, nedám, protože jsem v Německu. Tak oni nejenom, že zavírají i v neděli, oni si zavřou i takhle jako v podvečer, tyjo, my budeme pracovat do odpoledne a pak to... Nemám rád Německo. Fakt ne. Ne, tohle má být pozitivní, tak pojďme říct něco pozitivního. Hrozně se těším do Itálie. Takže pojďme se podívat, změří radar tady tohodle. Ale oni jsou 14, no, ale mračí se to na něj, to je dobře. A auto v pěší zóně jede prostě pomalejš, protože prostě říč má rozum. Ale musím říct, že se mi tady jedna věc opravdu líbí, jo? Že je to prostě spojení dvou měst. Jsou tu dvě centra, každý je jiný a když vás prostě omrzí takový to tradiční, jako je v Garmiši, tak si zajedete sem do Partenkirchenu, kde je to úplně jiný. Jo? Prostě dneska se zbudím a řeknu si, hele, dneska mám chuť dát si ten croissant v takovém prostředí a zítra v jiném. Dobrý. Hele, 8 hodin a stánek se suvenýry neotevírá, ale zavírá. To není možný. Miláčku, já mám tady v Garmiši všechno natočený, video víceméně hotový, co kdyby jsme se tady z tohohle blbýho Německa sebrali, hned za rohem je Rakousko a pak už je to maličký kousek do Itálie. Ne? No, tak jo. Fakt? Já jí miluju, tu holku. Myslíš, až ráno ne? Ne, já myslím teď, protože mi to Německo prostě nebaví. Natočil jsem, co jsem potřeboval. Jdeme se najíst pici. Nejbližší je Jižní Tyrolsko, což je vlastně pořád Rakousko, takže zůstaneme tady. OK, jdeme natočit pro diváky, jak se tady vaří, jaký tu jsou ceny. Ve vesnici nebylo nikde venku místo, nebo jsme si nevybrali, tak se jdeme zkusit najíst do našeho hotelu. To je ten nejneútulnější prostor, co jsem kdy viděl. Moc pěkný, moc. Naštěstí to vypadá, že mají posazení i venku. To je dobrý. Prostředí trochu připomíná Top Hotel. Pokud jste neviděli, podívejte se na moje video z Top Hotelu. No a tady už jsou ceny, tak se pojďme podívat na ceny. Hele, co je dobrý? All you can eat. Je tam bufet za 36 €. Možná, uvidíme. To zní zajímavě. Ale nechci se asi takhle přejídat na noc. Takže se podíváme. Hele, tady mají i překlad. Super, takže polívky 6,90, 6,90, pak tady mají nějaký salát 5,50, pak tady mají co? Pojďme se podívat na pořádný jídla. Hele, mnichovský buřtový salát za 10 padé. Pojďme dál, co vás může zajímat, třeba mnichovský řízek. Mnichovský řízek je za 17,50, Mercure burger 18,50 a já jsem se díval, že ty ceny tady v hotelu jsou hodně podobné jako Partenkirchen. To jsou dobře. Protože jestli ne, tak to celý dnešní díl říkám úplně špatně ten Partenkirchen. Budeme tomu říkat Garmisch a okolí, jo? To je lepší. Hele, mají tady veganský a vegetariánský jídla a to je burger ze špecle. To jsou nějaký horský sírový špecle a dezerty 8 padé. No, a já si jdu vybrat. Objednal jsem si kéze špecle, tomatovou polívku a tohle pivo. Nevím, co to je. Prostě nějaký pivo německý. Já jsem myslel, že Němci pivo umí, ale pozor, já nejsem pivař, jo, takže mě neberte úplně doslova, ale že by mi tohle konkrétní pivo nějak moc chutnalo, se říct nedá. A je to moje tomatová polévka za 6 €, nebo za kolik? Bude horká, přehorký i ten talíř. Tady máme celestínský nudle nebo něco takového. Zatím donesli další jídlo, tohle je dětský menu, nebo respektive dětský špagety, hrozně horký talířky mají. A tady manželce donesli řízek. To budou asi brusinky nebo něco. A já se jdu pustit do té polévky, pakliže ovšem mám lžíci. Oni nám nedali lžíci hudí, že ne? Hele, jako, já nevím, no, jako pro 4 lidi mi tohle přijde neadekvátní. Hele, já si poradím sám. Tady jsou vedle taky příbory, ale lžíce tam není. Hele, tohle je jako docela amatérismus, to mě překvapuje. 4hvězdičkový hotel od Accoru. Tohle... Počkej, Hugi. Super. Thank you so much. Tak jdem na to, tak co, jaká je? Hustá, příjemně sladká. A je jí poměrně málo. A je jí fakt strašně málo, koukněte. Jo, to je fakt jako poměrně plitký talíř. Málo jí je, no. Koukněte se, jaká je tu tma. Jo, že já vám ty špecle přisvítím. Takže konečně tady mám svoje špecle. Tohle úplně miluju, tu smaženou cibulku. Dostal jsem asi jako pozornost malej salátek, ten vypadá moc dobře. A hlavně ta porce mi přijde teda větší, oproti té polívce, která fakt jako byla malá. Tak těch špeclí je hodně a hlavně špecle jsou sytý. A já jsem asi trošku blbej, že jsem si takový jídlo dal na noc. No nic, jsem se do toho pustit. Tak, jak si svítím do očí, tak na to vůbec nevidím. Ani nevím, co mám v ruce, jestli vidličku nebo lžičku. A asi se tady nějaký faux pasy nehraje, protože Jako tohle není úplně dobrý podnik, ale krásně to voní. Takovým uzrálým sýrem. Mně přijde, to bylo jako promíchaný třeba něco jako... A teď mě neberte úplně doslova. A jdám s romadurem, jo? A blíž má k tomu romaduru chuťově. Je to výborný. Tohle Němci umí. Cibulka. Úžasná, šupavá. Mně jde málo slaná. To je zajímavý. Ale špecle. Ty já můžu. Koukněte se na to. Wow. Tak co je dobrý? Hele, luxusní. Tohle je prostě skvělá země. Nádherný hory, úžasná příroda, dálnice, úžasný, neomezená rychlost, skvělí lidi, parádní jídlo. Ten hotel konec konců taky není špatný, ale mně se tady strašně líbí, já to Německo fakt mám jako rád. A určitě se vrátíme, a ani ty cyklisti jako nejsou zase tak špatný, jako jo, tady přijde mi, že jsou jako lepší. Jo, líbí, hele, super, všechno úžasný. A nechceš příště točit, až se najíš? Ne, proč? Ale ne, vážně, bylo to luxusní, ale ta porce špeclí s tím salátkem, ten mi udělal radost. Polívka, skvělý, tohle malýho polívka, měl svoji skvělou. Manželka asi naráží na to, že když mám hlad, tak jsem asi malinko kritičtější ke všemu. Jo, zlehka. Já si myslím, že jako to třeba... Já to na sobě poznám, že mám hlad, ale třeba myslím si, že okolí a ani vy jako nepoznáte, co to čím přidělem a co po jídle. Ne, Německo je fakt jako úžasná země a i to pivo mi docela zachutnalo. Ještě dezert. Možná bych tady strávil i nějaký ten týden, jako jo. A líbí se mi, jakože je tady takový jako přítmý, to je fakt jako takový útulný, jo, to je super, to jako fakt nemá chybu. Jsme po večeři a musím říct, jakože fakt byla dobrá, teda nakonec to, jo, já jsem ještě po manželce dojídal řízek, ten byl luxusní, dostali jsme takový ten výborný německý bramborový salát, nebo někde mu říkají saskej, jo, s tím... takovou s tou příchutí, to mě moc chutná. Zaplatili jsme 65 €, je to teda 3 pití, z toho jedno bylo pivo, 2 hlavní jídla, 1 dětské jídlo a 2 polívky, takže s dýškem nějakých 72 €. Když nad tím přemýšlím, tak slečna byla jako opravdu příjemná, neuměla moc anglicky a já, když jsem nenajezený, tak nemluvím německy. Já jako nemluvím německy skoro vůbec, ale tak nějak jako umím říct, co chci. A když mám hlad, tak neříkám ani to, co chci a mluvím rovnou anglicky. Já jsem díky manželce si uvědomil možná jednu věc. Já jsem se podíval na pár starších videí, třeba z Chorvatska, a já tam fakt na sobě poznám, co jsem točil najezený a to, co jsem točil hladový. A říkám si, neměl bych fakt točit jenom, když mám něco v žaludku, jo. To, o čem vždycky mluvím v těch videích, to, co mi vadí, to, co říkám, že mi vadí, tak mi opravdu vadí. Ale když nemám hlad, tak mi to vadí malinko míň a možná bych to jenom zmínil jednou jako větou, hláškou. Ale když mi prostě křučí v žaludku, tak já se dokážu prostě rozčilit kvůli takovým kravinám. No a tím, že mám vždycky po ruce tu kameru, nebo respektive ten iPhone, no tak se prostě podělím s váma. No, to je celý. No nic, dost vysvětlování. Jdeme spát, zítra nás čeká snídaně a další cesta. Já vlastně ani vůbec nevím kam. To je zajímavý, že? Dobrou. Krásné dobré ráno tady z Bavorska, krásné dobré ráno z Garmisch-Partenkirchen, z hotelu Mercure. Přátelé, co mě třeba už stačilo naštvat, že je úplně totálně mizerný tlak ve sprše a třeba když jsem vzal za tu pumpičku, za to mýdlo, tak tam prostě žádný nebylo. To si to do prčic nemůžou ohlídat. Ono, když se tohle stane nějakému malému hotýlku, tak prostě riskuje jenom to, že do toho konkrétního hotýlku už ten konkrétní host nepřijede, maximálně napíše nějakou recenzi. Ale do prčic, když jste členem mezinárodní hotelové sítě, tak by si to do prčic Accor Hotels měli pohlídat, aby každý hotel byl v určité kvalitě. A už jenom doplním, že Wi-Fi tady jede 7/6. 7/6. No a my už teď pojedeme snídat. Pojďte, já vám tady chci něco ukázat, jo? 6.30 až 7.30 je nejmenší provoz. 7.30 až 8.30 je o něco větší provoz, ale největší provoz na snídaně je 8.30 až 9.30. A potom 9.30 až 10.30 je zase menší. Co tím chci říct? Že mi říkáte, že spousta lidí stává před 8, ale podle tohohle je evidentní, že prostě nejčastěji se chodí na snídaní mezi 8:30 a 9:30, protože je největší formol. Žádný vstávání před 8. Ne. Pokud se nepletu, tak snídaně se podává úplně na stejném místě jako večeře. Tady nikdo není, kdo by si nás odškrtl, tak jdeme dál. Wow, a tohle se mi líbí, preclíky. A co se mi líbí hodně moc, je, že budeme moc sedět venku. A to jsem si včera ani nevšiml, že tady vlastně z té hotelové zahrady je takhle výhled na hory. Hele, croissant vypadá jako croissant, ale hlavně se mi líbí tady ty smažené kuličky, to já zbožňuju. Co tu máme dál? Tady nějaká, hele, vegan, jo. Oh, veganský salám, to musíme vyzkoušet, na to se těším. Vejce? A tady máme i, ale co je tohle? Teď jako přemýšlím, co vlastně vidím tady vedle těch bavorských klobásek. Co to je? To ochutnáme. Samozřejmě to jsou nějaký sýry a další uzeniny. Uvidíme, jestli budou doplňovat, jo? Protože my jsme se tady poměrně brzo. Jsme tady před 10. a snídaně tu jsou až do 10:30, takže by doplňovat měli. Tady je sekačka a slanina. Jsme v Německu, takže mám trošičku strach o kvalitu kávy. Dávám espresso a jsem opravdu zvědavej, co dostanu. Přátelé, káva dopadla poměrně dobře na to, že jsme v Německu. Čekal jsem, že tam toho nalijou víc, na mě to hodně vody, ale OK. A pojďme se taky podívat na džusy samozřejmě, takže tady nějaký pomerančový, apple, takže jablečnej tam dáme. A mají tady i nějaký, nějakou kyselou třešeň nebo vyšeň, musíme zkusit všechno. Děti trvaly na tom, že budeme vevnitř, že jíme venku chladno, což nechápu, jo. Ale já chci ochutnat všechny ty džusy jako první. Tohle je nějaká kyselá třešeň. Mně kyselá nepřijde. Tak možná tam nebudu napsáno kyselá. Tak možná to bude tam třešeň. Hele, je to taková jako třešňová příchuť. Není to třešňová šťáva, rozhodně ne. Ten už je jako fakt pomerančový. To je dobrý džus. Jablečnej. Ale i kdyby naředěný mošt. Ale jo, dobrý, hele. No a káva, jsme v Německu, já jsem mám vždycky strašný strach, protože Němci neumí kávu. Rakušáci, jo, já to nechápu, Rakušáci hned vedle a 5 kilometrů dál už je Rakousko, tam kávu umí. V Německu, ale jo, tady taky, takže dobrý, super. Hele, já jsem úplně zapomněla ty preclíky, protože jako v Bavorsku je preclík něco jako povinnost. Tady jsou tyhle jejich výborný, křupavý houstičky, ty taky úplně zbožňuju. Co je příjemný, že se tady myslí i na lidi, jako jsem já, znamená je tady nějaký mandlový mlíko, sojový mlíko a bezlaktózový mlíko, to je super. A normální mlíko. Tak, pojďme zkusit, jak tady chutná croissant. A hlavně mě zajímá tahle ta koule. Tak, pojďme začít tou koulí. Takže, hele, ona je plněná nějakým džemem. Není to tak vláčný. Zvenku to není křupavý, je to takový, jsem čekal lepší. Ach jo. Co kruasánek? Přátelé, já se ptám. Káva poměrně dobrá. Kruasán luxusní. Jsme my v Německu? Jsme v Německu do prčic. Kromě preclíku, který předpokládám, že tady bude dobrý, a toho veganského jsem ještě zvědavý na tohle, co to je. Tak, já to rozkrojím. Hele, uvnitř má konzistenci podobnou jako ta norimberská klobáska. Ale je to jemnější teda. Je to mnohem jemnější. Je to fakt strašně dobrý. No, pardon. To byl vtip na úrovni Miguela, omlouvám se. Ale croissant uprostřed, miluju ty křupavý vnitřní. A ty vnější části mám zase rád, když jsou jakoby takový. Skvělý. Tady ty kuličky, to jsou mini koblížky, teď mi to teprve došlo. Jsem trošku zablba. Já jsem objevil ještě tady nějaký pomazánky, takže společně ochutnáme. Navzdory některým hejtrům jsem si rozkrojil housku, protože mám rád rozkrojenou housku. To je něco jako budapeštská. Ono do toho takhle kecá celou dobu, že jo? Tak, a teď si dáme, tak, Davide, střihni to. Prdele. Tak, a teď si dáme tenhle ten čerstvý sýr, ochutnáme. Čerstvý sír. Neurazí nadchne. Samozřejmě ani dnes nesmíme zapomenout na džemy. Pojďme, jsem si tady dal takhle nastanej talířek 3 džemy a ochutnáme. Takže začněme. Tu nějaký něco. Tady si vezmu nožík. Jahodovým. Takže co jahodovej? A to je jako luxusní chuť jahod. To je boží. Je meruňkovej, který už jsem mi trošku přemíchal s lesní směsí. Ten je trošku slabší. A lesní směs? Ten jahodový mi z toho vychází jako nejlíp, no. Ale ostatní taky nejsou špatný, ale ten jahodový jakoby je tak o level vejš než ty ostatní. A když to smíchám všechno dohromady, tak je to bomba. Přátelé, máme tady epic file. Je za 8 minut půl 11. Oni už odpojou kávovar, jo? Pokud jsou snídaně do půl 11. měly by být kompletní. Přátelé, ale co teda jako chválím? 5 minut před koncem snídaní doplněný croissány, wow. Máme po snídani a musím tu snídaní opravdu pochválit. Káva dobrá, croissány dobrý, nakonec je i doplnili. Juicy pak je poměrně slušný, velký výběr, dobrý preclíky, džemy. Jo, tohle jako fakt dobrá snídaně, vybral si každý, byly tam místní jakoby věci, že jo, třeba ty bavorský klobásky, byly tam ty kolečka takový masový, chutnalo mi to. Přátelé, já bych si rád vyjádřil k jedné věci. Mě nějaký divák, jeden z vás, psal, že se tvářím jako odborník na jídlo a že pokud něco recenzuju, tak bych tomu měl rozumět a já říkám ne. Tohle je můj subjektivní pohled. Stejně jako každý z vás si může zítra založit kanál na YouTube a když bude 2-3 roky pravidelně prostě přispívat, tak ta divácká komunita se prostě k němu přidá a budou ho sledovat lidi. A pokud ten člověk bude říkat, že ananas na pizzu nepatří, tak může oslovit prostě desítky nebo stovky tisíc lidí, kteří budou říkat, jo hele, tenhle ten týpek má pravdu, ananas na pizzu nepatří. Tohle je můj subjektivní názor, který já říkám, káva má být malá a hořká. Nemám rád ty kutý žloutky, dělejte je i pro nás, dělejte ty vajíčka i pro nás, kteří je máme rádi, hodně udělaných z obou stran. Taky říkám, že ananas na pizzu patří a nejlepší kuřecí podle mě je se sýrem a broskví. A já se za tím názorem stojím a budu ho tady říkat. A třeba i v těch lepších restauracích, kam moc rád chodím, začnou dělat to, co dnes seženete tak akorát v pajzlech. Kuřecí plátek se sýrem a broskví. Takže neexistuje nic jako špatný názor. V ničem neexistuje nic jako špatný názor. A neexistuje nic jako špatný jídlo. Jo? Pokud zítra prostě začnu tvrdit něco, tak máte několik možností. Jo? Dejme tomu, že se zblázním a budu říkat, že všude by měli servírovat jenom veganské jídlo. Nebudu to nikdy říkat, nebojte. Ale kdybych to říkal, tak máte několik možností. Napsat mi, že jsem úplně blbej. OK, to děláte, nic proti tomu. Někteří z vás se dá samozřejmě, jinak teda bych vám chtěl všem nebo většině poděkovat, že diskutujete neskutečně slušně, to až překvapuje na to, kolikrát jaký můžu mít třeba jakoby názory, pro spoustu z vás zvláštní, tak přesto, i když se mnou nesouhlasíte, komunikujete slušně a toho si neskutečně vážím. Na YouTube, na Facebooku samozřejmě, tam to nefunguje, tam je to žumpa. A další možnost je, co můžete udělat, založit si vlastní kanál. Další možnost je, že mě můžete přestat sledovat, což mě samozřejmě bude mrzet. A to je tak akorát všechno. Ale tohle je můj kanál, já říkám svoje subjektivní názory. Jo? Když prostě zítra řeknu, že nejlepší džemy jsou chemický, kde je minimum ovocného podílu, tak jsem možná blbej, ale je to můj kanál a je to můj subjektivní názor. Takže to je jenom vyjádření k tomu, že si nemyslím, že abych mohl komentovat něco, že tomu musím rozumět. Když budu chodit po městě a budu říkat, mě se líbí jenom se cestní domy a brutalismus je hnusný, tak se může přidat milion prostě architektů a říkat, hele, ty tomu nerozumíš. OK, nerozumím, ale líbí se mi se cestní domy. Pojďme od toho, pojďme dál. Tady v hotelu je i wellness, bazén, možná posilka. Pojďme se podívat, co tu všechno pro hosty mají. Kuk. Jednově, ale jistě nemají tady župany, takže člověk se musí oblíknout. A pak teprve můžu jít sem. Voilà. Cítím chlor. Vidím bazén. A co je tady? Tady se nesmí v botech, takže takhle. A kde to jsme? Kudy kam? Tady jsou sprchy. Tady je. Jo, tady je vstup na tu zahradu. A tady. Pojďte se mnou. Výborně. Tady jsou ručníky. Si jeden vezmeme. Tak jo, takže tady je sauna. Přátelé, já vám o sauně nic neřeknu, protože já nejsem saunovací typ. Pojďme dál. Tam je teplo. A jsme tady. A nikdo tu není. Je úžasný. Jeden z kolegů, který stříhá tato videa, mě poprosil, abych vždycky, když uvidím posilovnu, abych zhodnotil vybavení. Jo? Sice tomu nerozumím, ale poznám, že tohle je rotopéd, tohle je nějaký orbitrek, že jo? Nebo něco. Toto je nefunkční Chromecast, který se nějak nemůže připojit, chudák. No a tady máme co? Tohle bych řekl, že je posilovací věž. Možná není. Tohle bude to stejný. A tady se vesluje, že jo? Jo, tohle bude na veslování. To mě baví. Ale abych byl upřímnej. Mnohem víc. Nějaká toto. Bazén. To je boží. A mám ho celý. Jenom pro sebe. Hele, voda zdarma. Já teda sice vůbec nemám žízeň, ale když je to zadarmo. Je. Zadarmo by mi chutnala sady Kohoutkova. Já, es ist gut. A kromě toho je tady venkovní posezení, nebo spíš poležení. Jsou tady takovýhle houpačky. Hele, ten hotel já nevím, no. Super vybavení, skvělá snídaně, poměrně příjemný vyspání, ale je tady tolik nedostatku a to mě mrzí, no. Nebylo by lepší dát na pokoji župany, aby hosté mohli jezdit výtahem trochu víc kulturně? Ještě jednou to samý, objednával Milan 6. džin. Po 4. skleničce už ani jeden z nich neměl náladu ředit pití tonikem. Milan se pokusil o letmý dotyk pozadí servírky, která ho v zápětí spražila pohledem. Slečno, vy jste taková krásná, dáme panáčka, žvatlal Milan. To by se asi příteli nelíbilo. Tak víte co, pokračoval Milan a tentokrát už jí na zadek nepokrytě sáhl. Dívka ustoupila o 2 kroky. Řekněte všem na baru, že příští rundu platím já. Jirka seděl zabuřený v křesle a potichu se chechtal. Víš co, ty vole, Milan mu věnoval skelný tázavý pohled. Zaletíme si na pár dnů někam do tepla. Ono se to nějak vyřeší. Platíš. Milan škytl. Tak jo. Přátelé, knížka bude za chviličku hotová. Už je objednaná korektura, respektive 2 korektury a objednal jsem i slot v tiskárně. To znamená, že někdy v půlce listopadu už bychom mohli distribuovat, takže doufám, že kromě té první objednávky budu muset dělat i dotisk. Já teď jdu zaplatit, jdu pro vozíček a my pokračujeme dál do Itálie. Ano, my míříme zase do Itálie, zase do Toskánska, zase bychom tam měli mít něco pronajatýho. Nám se to posledně hodně zalíbilo, mně se tam dobře píše, potřebuji ještě dokončit pár věcí. A cestou se prostě zase někde zastavíme, protože bych rád natočil ještě jeden hotel. Já si hodím jenom pár věcí do auta. Jinak checkout tady máme až do 12 a využijeme to prakticky do poslední minuty, si myslím. Já mám tohle cestování strašně rád, prostě člověk popojede, pozná nový místo, popojede dál. Proto nemám rád letadla a třeba vůbec se mi nelíbila cesta do Chorvatska, jo, kde jsme prostě jeli, jo. Tady si to užíváme, zastavím v Bavorsku, možná v Rakousku, možná v Tyrolsku, možná v Jižním Tyrolsku. Prostě cesta je cíl, jdeme platit. Platím 238, říkám paní 240, dávám jí 5 50eurovek. Ona si na to vzala kalkulačku. Říkám, prosím, dejte mi jenom 10 zpátky. Manželka nechápe, když pořád na Německo a Rakousko nadávám, proč sem pořád jezdíme. Já říkám, hele, já prostě chci uvěřit tomu, že ty země jsou skvělý, chci jim dát po každý novou šanci a budu to zkoušet, prostě třeba tomu Rakousku, Německu přijdu na chuť. Zatím k tomu nedošlo, aktuálně se moc těším do Itálie a z Itálie bude příští video, takže já jdu ještě pro rodinu a jedeme zase kousek dál, kde pro vás natočím další hotel a zase poznáme kus Evropy. A Evropa prostě, podle mě, to je kontinent, který by člověk mohl projíždět celý život a stejně ho nepoznáte celý. Tak, vozíček. Děcka dostali bombonky, tak jim to jdu dát. Dobrý bombonky? Jo. Tak, super. Jedeme do Florencie, tohle je naše cesta, tudy pojedeme a někde tady prostě po cestě natočíme hotel, který bude v příštím dílu. Přátelé, děkuju, že jste se dívali. Garmisch pěkný, hlavně příroda, mě to Německo moc nesedí, ale to je můj subjektivní pohled na věc. Věřím, že je spousta z vás, kteří mají Německo, Rakousko, germánský země radši než třeba Itálii nebo Francii. No a my už pokračujeme právě do té Itálie. Mějte se krásně, můžete se těšit na příští díl, nezapomeňte dát odběr, každou neděli, každou středu video pro vás z cestování, z hotelu, o jídle a tak nějak o všem. Mějte se krásně, to byl váš Pan Plešatý. Čau!